Tak miláčku. No. No co mi to bylo říkat? To klouzání po ledě bylo tak romantický. Bylo to strašně romantický, tak asi už budu muset jít domů. Ještě na ručku. Tak ještě chvilku. Já jsem strašně nervózní. Takhle. Já očekávám moji první pusu. Smíraj. A já se stydím. Já jsem někomu ještě nikdy pusu nedala. Ještě pana. No, ještě pana. Nebudu z toho těhotná. Ne, neboj se. Tak já ti budu věřit, máš ochranu. Ano, mám, neboj se. Tak... tak pusím. Ježiši Maria. Jste strašně červená. To je asi odraz té bundy. To určitě ne. Na červená jsem ručka. Ježiši Maria. To je strašně romantický. Teď já se miluju. Ještě větší romantika. Hele, víš, já nevím, co mám říct. Protože to, my se k sobě nehodíme. Ne! To není možný. Ty jsi mi byla předurčena osude. Na první pusa. Jo. To je krásný. Jo, ale možná, že už jo. Jo. To je krásný, my to nahráváme, jak se líbám. Ty jsi vždy jenom už slyšíš, tady je tma. To je krásný. To si došukám. Jo, to nikdo neuvidí, nebo slyšíš. Jo. Jo. O, ty no. Ty vole, to nečku. To zrady si ti to nevíš. Ty když to nepřeště blázne. Jistě, že rozdrchčí, mám. To se nebude připravit. Se rozmažil písmenkem. Ty jo, zrovna to dnesí stránku. Tak jo. No. Jak už mi hlava krátka. Ty jsi viděl. Minuta ticha. Bylo dobrý. Bylo krásný. Romantický. Jo, romantický. Strašně romantický. Mám kondom na jazyku. Šoferanu, ty vole. Lásku, ty mě strašně přitahuješ. Tak. Mě tež. Jo, je krásný. Jsi se kašlat.